Strana 9, cvičení 2, ale před druhým cvičením je žlutý rámeček, ten mi něco vysvětluje a ukazuje. Prohlížím si ho a co vidím? Odčítání jednociferných, dvouciferných čísel. Pojďme se podívat na video, tam to bude asi pomocí znázornění lépe ukázáno. 801 minus 1. Takže číselná osa, najdeme si 801. Těsně za 800 minus 1, jdeme doleva o jedno políčko minus 1, rovná se 800. Další příklad: 810. Najdeme na číselné ose 810 a ubíráme 10, 10 jednotek, dostáváme se na 800. 810 minus 10, rovná se 800. 812 minus 12 najdeme na číselné ose 812, dvanáctku. nejdříve ubereme 10, potom ještě 2, takže dohromady minus 12 rovná se 800. Tak, to bylo znázornění na číselné ose a nyní, nyní ještě penězi 800, 812, čili 800 korun, 1 deseti koruna, 2 koruny, 812, minus 12. Takže minus 10 koruna a ty dvě koruny rovná se, ano, zbyly mě tady ty 100 koruny, 8. 100 korun rovná se 800. Takže závěrečný přehled. My jsme počítali tyto spodní příklady. No a můžeme se podívat, že podobně, jako jsme počítali tyto příklady, můžeme počítat i příklady v jiných stovkách. Pojďme se podívat nyní na druhé cvičení. Vypočítejte. Tak, 306 minus 6 rovná se, ano, ubrali jsme 6 jednotek, jsme na celých stovkách, rovná se 300. 330 minus 30. Ubereme ty tři desítky a jsme znovu na celé stovce. 330 minus 30 rovná se 300. 336 minus 36. Ubereme nejdříve 3 desítky, potom 6 jednotek, rovná se a jsme opět na celých stovkách. 336 minus 36 rovná se 300. Ještě si ukážeme B, úlohy v B. 412 minus 12, chvíli počkám, rovná se 400. 978 minus 78 rovná se. 900. 591 minus 91 rovná se 500. Pro jistotu raději zkontrolujeme, máme to dobře a já si myslím, že ty další příklady už vypočítáte úplně sami. Oni nejsou zas tak těžké.